čus, dobrý den. Tady čus, já jsem Dominik a tady je ten čurák Patrik. Takže my jsme se vám na začátku chtěli omluvit, že my jsme mysleli, že natáčíme, ale přitom jsme nenatáčeli, ale oni jste nepřišli, jenom jsme potopili nějaký lodě. Teďko, no prostě jdeme do hry, nebudeme se vůbec tady tím zdržovat. Je to Assassin's Creed Black Flag, tahle hra, nevím jak je stará, ale mě hrozně bavila. A Dominik tyhle ty hry moc neumí hrát, jako my se ne, ale pro Dominika tam máme i jiné hry, co bude hrát. Teďko nějaký můžeš vyjmenovat, bude nějaký wrestling, budou nějaký auta, Need for Speed, děkujeme hlavně za, jestli nám někdo teda dá odběr, tak to se hodně vám Vděčíme čím. A vy nám můžete napsat třeba, jakou hru můžeme natočit a takový. Ty píčo. Tak, teďko... To je pošáhaný, kurva! Lol. Tak, lítajte nad náma ptáci, pěkný. Titul. Mám to přeskočit? Co to je za kokota? To je asi ten Assassin. Jo. Jo, to je on, kámo. Havana, musím se dostat do Havany. Do Havany. Hej, ale kurva, vole, co je s tou kamerou? Nevím, to se nějak samo pohybuje. Tak já nevím, jestli to máme přeskočit. Ale já si myslím, že bychom to mohli přeskočit. Co ty na to? Co? Mám to přeskočit? Ne, to bychom pak tímto prodloužíme video. Klidně. On na mě vytasil zbraň. To je hajzl. Mezerní piráti. Se to nějak kalibruje, vidíš? Hej, já to jebu, takhle, vole, já to normálně jebu, kurva, vypije to, vole. Hej, ale takhle to má být, víš co? Mimochodem, tak. Víš co, já na to jebu, vole, natáčet nebudu, vole, já končím. Teďko máme ho najít, toho hajzla. Protože máme, vole, moc velkou televizi. Hej, kámo, najdete Asasína. Tak jdeme tudy, přes most. Tohle video bude asi 15 minutový nebo kolikátý. To rozhodne Dominik, protože on je tady hlavní šéf kanálu. Ačkoliv hraju já. Ale on bude natáčet taky různé hry. A sám, vole, taky sám. Nikdy. No, ale kdo mi bude držet kameru? Já. Tak vole mě nedrží, vole. Takže tak, a Dominik bude, počkej, říkal jsem, co budeš natáčet? Ne. Wrestling a... Manie. A co ještě? To je jedno, vole. Různý prostě hry, budem natáčet... Tak ale GTAčko vynechám, protože to je píčovina. No GTAčko 5 není. Ne 5, vole, 4. Máme 4 přece. No ta 4 je teda oprus. Ty píčo, hej. Pojeb. Ale víš čeho to je, protože já otáčím s tím Assassinovou kamerou, víš, tak z toho to je. Ty to nemáme špatnou kameru. To já dělám. Ale vidíš, to má být takhle. No, jo. Tak tady půjde nahoru. Ty vole, jdi nahoru. 3 minuty a už mě bolí ruka, kámo. Tamhle. Ty zjedete. To je jedno. Počkat, kudej. Skočit. Do prdele. What? Já jsem se teď málem zabil. What is your name? Co jsem to Kde? A on mě střelil, to je hajzl. Pojď sem, ty srabe. Pojď sem, ty špíne. Nakopáš prdel. Nakopu mu prdel, nevím, protože mám... Jo, hej, jsem mi nějak to, vole. Zvětšili životy. Tamhle, už ho vidím. Nakopu ti prdel, vole. A on se jako bojí, a to je asi se nebo zdrhá, vole, on potřebuje se dostat do Havany, ale... Jako on hulí. Ne, Edward Kenway, myslím, že šel proti němu, potřeboval peníze, nebo já nevím teď. Ale kam nebo chtěl být assassin. Fight. Prolomit obranu. Pojď, do něj, kámo.
A dosekáme tě na malici prcám. Jo. Bitch. Jsi ho zabil. Jo. Vidíš to? Jo. Hej, ono to tam jde vidět, to světýlko. Mám zasnout? Jo. Jo, tak já zasnu. Počkat. Lepší? Lepší. Už máš hlad? Nejsi dobrý. No ale vidíš kam, ono se to doluje. Pane Dickenvalpos. Mám vaši stědrou nabídku a blablabla. Tak víš co, já to číst nebudu, protože já nejsem moc dobrý ve čtení. Já už jsem si tu křupl prst. Chcete to slyšet? Tak já vám to teda dám. Slyšeli jste tu křupnutí prstu? To víte. On si vzal jeho věci. No jasný. Tak to je tak chudý. Ne, aby byl assassin, bych chtěl, aby se za něj jako vydával. On se za něj vydává, víš. To ne ten vtípek. Je vtípek. Já vím, to žádný vtípek není, ale jako... Pane Valpo, vyzveneme si vaši odměnu. Ho, ho, ho. Poslední slova, poslední slova. Ty krávo, my son. Ty kolab. No, tak jo, takže se máme dostat do Havany, najděte cestu Hej, nebyla by tady teďka přestávka, já bych potřeboval kámo na Vécko. na Vécko, takže malá přestávka. Po malé přestávce jsme tu zpět. Takže máme najít cestu do Havany, jak jsme skončili. Skočíme dolů. Všemu se skončí. Doufáme mi to. Vzpomínky. Vzpomínky. Hej kámo, to je ale to je zlých to. Oh. Ale oni mají jako hezký, jako to, ty zlý. Kámo, já nevím, kudy mám jít. Počkej, tudy. Jsi obklíčený. Hele, stopovací zóny. To si když tak stopněte, ale to nebude potřeba. Královská pečet netřeba. Zóny. Jo, vole. Třeba. Jo. Tak tady pěkně Královský poselství v míru Kámo, a jdeme do lásky. nich, jdem. Jo, jdem do nich. Kámo, pojďte. První fight. Assassin's Creed. Resisting. Tyku ne, jak Tafrop. Jo. No pojďte. Tohle, lol. Oh. To ale není jako moc, jako, je to krutý, ale nejde. Zpomalení záběr. Tak, my jsme mu asi pomohli. Zachránili jsme mu krk. Assassin's Creed. Resisting beam. Leží. Prostě luxus. Komeduji. Mám to přeskočit? Arkon. Mám to přeskočit? Yeah. Jo nebo ne? Jo. Tak ale uprav to. Tak Ale ono to nejde. musíš tím kalibrovat, Dominik. Dej to blíž. No, dobrý. A odděl blíž. To už nebude třeba. Královská pečet netřeba. Ne. Co děláš s tou? A nevím, já jsem prostě nebyl. Retard jeden. Ty vole, mám to přeskočit. Jako vole, když to přeskočím, tak to bude pak blbý, že jo? Nespívej. Ale až budeme natáčet různý hry, třeba ty auta, anebo... Jo a zapomněl jsem doplnit. Teďka se budu dělat svůj kanál a tam budu točit různý ty parodie, třeba na takový, třeba na ty nemluvící pohádky, třeba animovaný, třeba Pat a Mat. To budu natáčet parodie. My se neopičíme, ale ještě jsme ještě někoho neznáme, kdo to parodie, jako kdo to dělá. Ale... Já jednoho znám, ale... Jo? A jo. Já teda ne. No, něco na Piškotovi parodie. Jo, počkej. To je takovej ten kluk, jak to natáčí, no. Ale on je docela dobrý, ale má takový hustý hlas, kámo. Tak ale nechceme se opičit. A to je to hlavní. Že nechceme třeba dostat autorský práva a takový. Autorský práva je co, vole. Takže nechceme třeba, když budeme natáčet ten wrestling a budou tam ty třeba hlavní songy, třeba John Cena, tak to
dáme zvuk pryč, protože nechcem dostat fakt autorský právo. A třeba kdyby se jim to líbilo, Špatný. nebo to. Hm. Ne, oni to proměňujou jenom ty, co mají 100 000 odběratelů. Ale třeba, co? A ne ty, co mají volenou. Ale kámo, třeba, víš co? Třeba ten má autorský práva dostal. Promiň, Pitýrku. Jo, za ten Superstar 2. On natáčel nějaký Superstar a dostal bon. Hej, mě by zajímalo, co to Hej, dej dělá. to trošku dál, nejde vidět, vy půjdete ze zátoky a tam nejenom půjdete do zátoky. Ale my víme, že vám to bude vadit. To je jasný. Ale já bych asi udělal střih, než se tam dostaneme. Protože to je docela daleko, tak střihnem to. Jo. Tak zpátky, až budeme v Havaji. No, jsme zpátky. Jo? Ale ještě bychom potřebovali jenom jednu věc udělat. Tak, a to je ono. Takže, jsme v Havaně. Už víme, jak tenhle part pojmenujeme a bude se jmenovat Cesta do Havany. Ale teď se to nějak zasekalo. Tady To je jedno, až to tam budeme dávat, tak to nebude. Nebude, no, to se na naší konzoli neseká, ale... Nevím, Tak. co děláš? Ne, jenom mě se to trošku pokazilo. Jo, to teda pokazilo. Nevím, co jsi s tím dělal. Na kvalita je blbá. Musíme ji nějak upravit. No, to je ono. To? Pam, pam. Stop. Ale tady na naší kameře to vypadá nějak jinak, než jako když to tady hrajeme jako naživo, tak to vypadá úplně hustě, ta kvalita, ale jako když to natáčíme, tak je to teda otřes. Což teda musíte přiznat. No, tak jo. Tak jo, až se teda načteme, až se teda jako 12 minut, hej, ty 2 minuty utekly. Co to je? Teď se jenom podíváme na orů. Please, come on. Čísla vypadají dobře. Tak jo, no. Jsme v Havaně. Počkej, já jsem teďko nečet. Jo, nahoru. Fakt. Steak. Ups. Co to je za holku? Nebo co Ne, to je my pracujeme v nějaký práci totiž. Tomáš, my a zkouška 1, 2, 3, halo, zdravím. Ale kámo, Abstergo. Takže já si myslím, že pro tohle video by to bylo vše. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, ale hlavně koment a čus. Nazdar.